Přátelé, kamarádi, vítejte opět v Diablo 4 v naší sezóně of Malignant s naší Legolandou, charakterem, který teda se snaží hrát všechno na dálku. Snažil jsem se udělat vlastně takovýho toho klasického archera, nebo archerku teda lépe řečeno, protože to je ženština, i když to není teda přes tu helmu vidět, jestli se můžete podívat. A takže to jsem se snažil, zatím to jako funguje, to jde to, ale rozhodně není ten build tak efektivní jako samozřejmě ten asasinský, který na první pohled skoro ze všeho tady vlastně na vás křičí, ať už z předmětů, nebo ze všech těch synergií tady, nebo ze všech synergií v tom skill tree. Zkrátka všechno to jde na ruku velkému dynamickému pohybu, a jakoby resetování cooldownů a získávání energie, což je na jednu stranu hezký, ale na druhou stranu je to trošičku škoda, protože jsem čekal, že třeba bude možnost udělat tenhle ten build i trošičku zajímavější. Bohužel zatím se tak nestalo, nedá se svítit. Co dneska? Dneska bych se teda vrhnul, jak už jsem slíbil, na tu seasonal journey, musím tady splnit nějaký úkoly. Jako první bych si splnil tady malignant úkol, protože tady mám konečně Wrathful Malignant Invoker, takže mi stačí najít vlastně první tunel a třeba tenhle, whatever, a tam na konci vlastně splním konečně ten poslední úkol, pak bychom se vrhli teda do Nightmare Dungeonu, ty musím splnit ještě 3 a pak jsou tam nějaký Helltidy, takže uvidíme, jak to půjde. Nesnažím se to nějak rushovat, myslím si, že to tempo je takový adekvátní a uvidíme, jak to půjde. Co se týče té technické stránky, tak já doufám, že tentokrát už co se týče hlavně zvuku, bude všechno v pohodě. Vizuálně jsem zjistil, že bude relativně jako OK. Ten encoding se zvlášť nějak nezměnil oproti dřívějšku, takže tam jsem toho moc vlastně měnit ve výsledku nemusel. A ten zvuk se teda změnil, takže jsem ho musel jakoby přenastavit. Myslím si, že chyba byla softwarová spíš v rámci hry jako takový, že tam nebyla ta primární jakoby to zvukové zařízení nastavené nějak asi, a kvůli tomu si myslím, že to dělalo jakoby neplechu. Takže doufám, že jsem to odstranil, doufám, že co se týče zvuku, tak teď už to bude, od teďka už to bude tak, jak to bylo dřív. Bylo by trochu blbý, kdybych se dál potácel s nějakýma zbytečnýma zvukovejma problémama, protože si myslím, že by na to nový hardware neměl mít žádný vliv, když jsem neměnil zvukovou kartu nic. Takže to je jenom tak na upřesnění, za čímž se ještě jednou omlouvám teda za ten předchozí díl, pokud to někoho až příliš tahalo za uši, tak se omlouvám, bohužel jsem na to neměl úplně vliv a nemohl jsem to ani za běhu v podstatě změnit, protože tam je blbý, že a když změním něco zvukově, tak i vlastně kdybych měl možnost druhého monitoru nebo nějak sledovat prostě to natáčení, tak bych stejně neslyšel ten zvuk. Poslouchávat sám sebe je jako při natáčení dost jako blbý, že to nejde úplně tak dobře. Takže takže jsem to zjistil vlastně až potom natáčení. Já jsem si vlastně zkontroloval jenom video, jestli je v pořádku, což bylo, ale už jsem neměl právě možnost zkontrolovat si to audio, takže se omlouvám, ale už by to mělo být, OK. Tak. Teda nějaký ty klasiky. Jak jsem říkal, mě to tempo jakoby celkem vyhovuje. Už jsem to několikrát zmiňoval, že moc nechápu, proč si některý hráči jakoby stěžujou na to, že ta hra je zdržuje v těchto chvílích. Já to jako zdržování rozhodně nevnímám. Spíš toho perfektně využívám k tomu, abych si připravil tu situaci. Tady to vidíte, že vlastně seberu věci, seberu goldy, mám čas si to připravit, pohoda. A level. Tak, tady trocha backtrackingu akorát, nevadí. A jdeme cestou touhle. Tak je vidět, že když jsem konečně vlastně dohnal
levelem ty monstra a ten zbytek toho světa, tak už je to relativně v pohodě, co se týče toho buildu. Samozřejmě nemám tak úplně rychlej pohyb, ale hraju to hodně safe, takže zase je pravda, že kdybych třeba hrál... Kdybych třeba případně hrál i na hardko, tak bych to byl schopný vlastně docela dobře přežívat. Neměl bych až takový problém. Akorát teda na hardcore hrát je takový dost blbý, zrovna kvůli těm mechanikám dalším, takže zase jako nechci úplně říkat, že by to bylo to nejlepší, co bych mohl udělat, spíš naopak, ale jako zkrátka tenhle ten build funguje dobře na dálku, tak to se představuje poměrně velký bezpečí pro mě, takže to já mám rád, takhle hrát vlastně tímhletím způsobem, safe build, hrát to tak, abyste neměli úplně velký potíže, bez toho, aniž byste museli nějak nutně drtit ty mechaniky, ať už herně nebo mechanicky, to znamená, že byste to takzvaně uklikali. Já nejsem ten typ hráče, že bych vysloveně měl úplně perfektní reakce a nemám rád úplně takovýto hektický tempo ve hrách. Takže ač mám třeba rád typy her, jako je Apex Legends, nebo i jiný akční hry, tak mi nevyhovuje to, jak je to freneticky rychlý, jak vlastně se všechno vás jakoby tlačí do toho být co nejrychlejší, co nejefektivnější. To je něco, co mě moc nevyhovuje, a když už, tak mám radši spíš taktičtější přístup. Ale zase v tomhletom ohledu třeba takový Escape from Tarkov už je na mě až moc jako nerdy, až moc hardcore. Což je škoda. A našel jsem jednu zajímavou hru, to je free to play hra jménem The Cycle, která vlastně funguje na úplně stejném principu jako zmíněný Tarkov, tak konečně Wrathful Malignant. Takže funguje stejně jako ten Tarkov, akorát je to takový trošku softcorevější, že nemusíte úplně řešit typy municí a armorů a tak dál. A ten sociální aspekt tam funguje trochu, bych řekl, hůř. Ale zase na druhou stranu, proč ne? Takže to je, řekněme, takovej typ her, který mě zásadně úplně nevadí. Ale zase musíte tam trávit hodně času. A jak jsou tam taky vlastně ty resety měsíční, nebo ne měsíční, ale jakoby sezónní, tak je to potom taky dost těžký se tomu nějakým způsobem přizpůsobit. Tak, tady odhodíme akorát nějaký zase nesmysly, co nepotřebujeme, trpěsně. Určitě, jasně, minus 300 damage. A našel jsem teda co? Vicious Caged Heart Malignant Pact. Jo, to je to točení. Jako... Když už nic jiného, tak by to nebylo úplně marný, no. Ten knockback je určitě důležitý a já nepotřebuju tady ten Devious, si myslím. Že já to vyměním asi za tenhle ten v tom prstenu. Takhle. A zbytek si nechám. Tak a tím pádem jsem splnil konečně poslední část seasonal journey chapter 3. A čeká nás teda tady další. Já mám zatím 4 objektivy, takže teďka, kde to tady bylo? Mám 2 z 5, tady. Nightmare dungeony, takže můžeme jít do města. Zbavit se blbostí. Použít sigil, určitě elixír, na to nesmím zapomínat. Dělám to tak nějak neustále, za což se omlouvám, ale bohužel žádná mechanika ve hře mi úplně v tom jako nepomáhá, aby se to zlepšilo, takže se jako nedá úplně svítit. Tak já si zde pouze odložím. A tady je to v podstatě jedno, tak. Tady asi zatím jenom propojedu tier 3, takže... Teda tier 3, tier 1 zatím, splním všechno, co tady můžu, uvidím, kam mě to pak zavede, kolik jich třeba budu schopnej najít těch sigilů. Případně, když pak najdu tier 2, tak bych rozdělal ty tier 1, až budu mít dva tier 2, řekněme, až to budu mít dvakrát, protože... Když máte jeden a pak byste čirou náhodou nenašli novej vlastně,
byste pak dlouho museli čekat, než najdete novej, a nebo případně byste museli nějaký vykraftit, a to je teďka věc, kterou já nevím, kolik to třeba vyžaduje zdrojů, takže nevím, jestli na to ty suroviny mám. Tak tohle je úplně to vypadá jako kopie Diabla 3, to je docela vtipný. Je přesně takhle vypadá ta kopka Diablu 3. Já tady musím zabít Collect Animus, ok. Jo, tady nás pronásleduje tenhle ten duch, který takhle vybuchne potom. A dobře, tak to úplně nevadí. Tempo je docela solidní, takže... Když to tady takhle rychle pozabijím, tak... Je dobrý, že když to vychytáte, jakoby to tempo, tak je dobrý, že ten duch, který tady je, tak vám vlastně v zásadě nevadí. Takže se můžete takhle aktivovat, jakoby, že mu jdete naproti. A když pak k němu vlastně dojdete, tak on vybuchne. Aby se tomu potom snadno vyhnete, takže... Jsou taky příjemné tady strážky. Jo, tady třeba vidíte, že když mu půjdete takhle naproti, tak ho necháte vybuchnout tam, kde zrovna vy to potřebujete. A tím pádem se můžete soustředit na normální standardní gameplay. Tak, tady ty monstra už jsou teda trochu slabší, je to vidět, že ten tier 1 je v podstatě nedostačující, by se dalo říct. Ale... To, že vlastně vidíte i, že i ty monstra, který... Nepříjemný. Tady to je trošku... Takže vedle pod nohy. Aha, je dobrý, že toho ducha můžete využívat i ofenzivně, to jsem nevěděl. Teď jste to viděli vlastně, jak já jsem zabil, jak jsem ho nechal vybuchnout. Tak... To zranilo i ty monstra o to auto. Tak, bohužel ani tentokrát to není na mastery. Kousíček to nevyšlo. Ale tohle bylo docela dost akční a zkušenosti nic moc teda. Tak, vezmeme si tohle. Měrně jednoduché. No, teď už to i stíhám docela naklikávat právě ty věci. Ale není to úplně samozřejmě mým cílem, to jenom nahrává akorát ten herní styl.
toho pohybu, řekněme, těch skillů, který, pohybových skillů, který já tady využívám. Tady musíme teda okolo. Chtěl nalákat. Jsem chtěl nalákat k sobě a úplně mi to nevyšlo. Tak co, event? No jo. Asi nebudu ale schopnej. Mastery, bylo by to fajn. To se neříkám, že ne. Když jak je to tady takhle uzavřený, tak by to možná i mohlo být na mastery. Tady jenom je to takový dost jako blbý, že nemám teďka dost energie na to. Kademy. Určitě nejde. Ale jo, vyšlo, jak to bylo uzavřený. Uf. Tohle byla slušná partička tady. Vidíte, kolik vlastně v uvozovkách odpadu tady padá, jo? Že opravdu jako reálně mám zaplněný inventář už teď, což prostě až příliš brzy. Tak, teď se mi to teda protočilo na bariéru. Už jenom zpátky, samozřejmě tím, že jsem v Nightmare Dungeonu, tak musíme mít na paměti jednu věc a to je Butcher, který se nám tady kdykoliv může objevit. Tady čeká na klasický druhý patro. Padá to, že jo. Slayscar Gundor to collect key, ok. Jsou tam klasika. Teď jsem právě využil útočně toho ducha, který mě to pronásleduje, že jsem ho nechal vybuchnout právě u těch monster. A ten ricochet hodně pomáhá, to je fakt vidět, že ten damage je zkrátka o dost vyšší. Respektive není o tolik vyšší, jak bych si třeba možná představoval, ale co je důležitější, je fakt, že ten damage je teďka rozprostřený na víc cílů, což je právě super, takže mám jakoby plošnější útok. On ten damage ve výsledku jakoby je konstantní, zůstává pod stejný, což je samozřejmě logický, ale tím, že vlastně se ty šípy odráží od těch monster, Tak mám vlastně reálně vyšší damage díky tomu, že útočím na víc cílů, což se jako na první pohled třeba nedá úplně jako podhadnout nebo vidět, ale poznáte to právě ve chvíli, kdy proti vám jde potom větší množství monster, což se tady jako reálně pomaličku, ale jistě děje. A tím, že vývojáři vlastně zvýšili i tu denzitu, že jo, tak je to zase o trochu víc zná.
to ještě musím. Si mám taková bránu, kam mám jí dál, ok. No, to teda nevím, jestli nevím takhle jednoduše. Hlavně to nebude určitě tady dole, tady tak maximálně bude nějaký event. Což není něco, co bych teďka nutně potřeboval. Vidíte, na jak dlouho tam to CCčko bylo, to je neuvěřitelné. Jo, to se jenom vracím. Ne, že bych to nečekal. Odrážení se těch šípů mi hodně pomáhá na ty jakoby cíle mimo můj dosah. Je třeba prostě někdo stojí takhle hodně bokem a já, protože na něj neutočím úplně napřímo, tak toho můžu krásně využít. Nebo ne využít, tak jako využít by bylo spíš jako aktivní věc, že jo, ale že zkrátka se to používá, i když se tomu úplně tolik nevěnuju. Což je dobrý. Tak tady by měl být akorát teda boss. Kombo mám připravený, skilly na cooldownech, takže v pohodě. A tady teda bohužel musíme zabít. Toho Lorda Commandera. Což ale není jako těžký úkol, hlavně ne na této úrovni. Nemám místo v inventáři. Akorát tohle. Tak a sebral jsem teda nějaký nový glyf, ale otázka je, co? Poisoning damage effect? Ne, non-physical. Ne, physical damage increase the damage an enemy takes by you up. Physical damage increases the damage. What the f... No, chip je dobrý, no. Chip a Dale. Tady chip bych si taky měl radši takhle. Abych to aspoň viděl. A zbytek je v pohodě, ne? Poisoning, jasně, chill efekt nepoužívám. Možná ještě tohle relativně, potom se CCčkem, takže tyhle ty tři řekněme, že by šly použít. Tak, jinak tady není nic zajímavého, takže se můžu zbavit odpadu v inventáři. Klasicky. Dobrá. Ta otázka, jestli tady člověk najde něco zajímavého. Pojďme do čeho. Ne. Tak určitě. Fire resist, cold resist, dexterita. Si teda pomůžu. No, tak to bylo. To teda bylo na snadě. A tady máme teda co? Flary, to můžeme dát pryč, tohle je úplně stejný. A less damage from crowd control enemies. Whatever the crowd control enemy deals direct damage, you gain 15 movement speed.
No, jako není to úplně blbý. A vzhledem k tomu, že na sobě teďka nemám nic jiného, tak to vezmu. Tam damage reduction while injured, což je dobrý, že vlastně když jste pod 80% životů, tak máte dalších 14% damage reduction, což je fajn. Control Impaired Duration je právě ta CC, že není tak dlouhý. Inhuman Skill Cooldown Reduction je fajn, že budu mít aspoň rychleji zase ten Inhuman, což ale stejně nezmění asi cooldown ze 13, tak jestli tak na 12, to už je jedno, jestli 12 nebo 13. A Dodge Chance Against Close Enemies 4,9% je taky velmi slušný, takže jako nakonec vlastně jako docela dobrý kalhoty bych řekl. Nakonec bych řekl, že velmi dobrý kalhoty. Nečekaně. Tohle teda můžeme, tohle, jo tady možná, ne, tady. Přemýšlíme si něco nevylepšit. 700, no zrovna tyhle ty kalhoty bych jako mohl, že jo. Aspoň takhle. Armor taky. Tohle zatím ne, 600 čede, 600 čede. Přemýšlím, že najdu lepší. Tak a tady už nemám nic moc, ještě do bedny musím odložit ještě ty drahokamy. Jak říkám, strašně tady chybí klasický pouch nějaký, opravdu schránka, do které byste strkali ty předměty odpadní. Tak mám tady teda tier 1, 1, 1, 1 a mám tier 4 dokonce. Mám tady tier 2, 1, takže můžu teďka rozdělat klidně i ty... jo, ale to se dělá u koho? U kultisty, že jo? Rozdělat ty Nightmare Sigily menší a vycraftit si jeden dvojkovej. Že jednak mám za úkol a salvage. Proč to nejde? Proč to nejde? Salvage sigils. Don't be a stranger. To je divný. If you want work done, let's get started. Craft a salvage sigils nejde. Jo, ono já na to možná nemám level. Ježíš Maria. To je pěkně blbý teda. Tak to je pro mě teďka asi jednodušší. Dobře, tak vezmu ještě teda jeden. Deal more damage. Think evade pushes enemies back. Lightning caller strikes nearby enemies. Monster shadow damage avenger. To nechcem, avenger není úplně dobrý. Tady pro se sličný player. Já vám můžu klidně tohle ve výsledku. Já teďka vlastně přemýšlím, jestli záleží teďka právě jenom na tom levelu. No, čím nižší teďka ale sigily budu teda dělat Nightmare Dungeony, tak tím méně zkušeností budu získávat zase. To je taky takový pitomý, že vás to nutí dělat vyšší a vyšší týry. No, nutí, motivuje, že jo, jako je to fajn, ale vzhledem k tomu, co chci teďka vlastně jakoby dělat v rámci toho Seasonal Journey. Tak musím být teda opatrný, že mě tady bude následovat tenhle ten orb, který jednou za čas vybuchne. Tady nikdo není, dělej. Tak, ten byl čraj na velmi silná. Jednou jsem zabil dva cíle, které jsem potřeboval zabít.
celkem na snadě. Teď budu potřebovat ale sebrat, že ty věci tady zpátky, akorát. Nevadí. Tady je další. Tak, šup. Bude docela rychle. Já mám naštěstí i dva vlastně dodge, takže je fajn, že mám hodně možností, jak se vlastně vyhnout těm nepřátelům. Nahoře ještě jeden. Trochu jsem to tušil, že tam ještě jeden bude. Stále by mě zajímalo, jestli by vás ten krystal zranil, že byste stáli v té bublině. Asi myslím, že ne. Co vývojáři změnili je právě, že na konci, když vyčistíte ten Nightmare Dungeon a máte tam tu svoji ochranou bublinu, tak vlastně vás nic nezraní. Ať už je to tohle, ať už jsou to ty lightningy různý, nebo nějaký další věci, co kolem vás jakoby poletujou, tak nic z toho vlastně vás už tu chvíli reálně nemůže zranit. Což byl problém vlastně v těch dřívějších pečích, že ježišmarja, já jsem tam někde jednoho zapomněl. V tom dřívějším peči byl problém vlastně, že vás to tam nenechalo žít v uvozovkách. A tím, jak lagovaly servery, tak jste tam potom zůstali zalogovaný na tom místě. A ta věc, která tam takhle kolem vás poletovala, tak vás nakonec zabila. Což je prostě pitomý, že jo. Bohužel mi tady teda takhle jeden zůstal. Tak, krystal necháme krystalem. Pokračujeme. Jako je to zase docela dobrý, že vás to takhle jako motivuje právě k tomu, abyste pokračovali. Dobře, tohle není úplně ideální situace. Ale teď to vidíte, malignant monstrum, pro mě právě jako ideální, že jo, počkat si, spravit si tu situaci a využít právě tu prodlevu, která vám tady ta hra takhle dělá tím, že chvilku trvá, než to malignant monstrum vyleze. Já v tom opravdu vidím jenom přínos, nevidím v tom opravdu nic negativního. Se jednou trefil. Tak, mechanický box mám. Event si dáme, ok.
Mělo být to tak těžký. Pochybuji, že budu schopný udělat všechny. Všechny vlny, abych dostal mastery. Můžu to zkusit, ale moc tomu nevěřím. Ale ta jedna vlna byla fakt jako docela snadná, takže... Takže v pohodě nakonec. Pořád ještě můžu sbírat obolsy, to se docela divím. Právě jak on tam dělal, oba dva vlastně, jak dělali ty bubliny, tak bohužel to znamenalo... OK, tak to už byl konec, já jsem vůbec netušil, že tohle to je konec. Jsem ještě čekal, že tam bude boss. Ale oni jak tam vlastně na sobě měli ty ochranný ty, tak to bylo blbý, že jsem toho nemohl nějak jako využít. Teda využít, no, že jsem nemohl jakoby jít víc k ním. OK, tak tohle bylo docela dobrý. Jsem nečekal, že to bude takhle. Snadný to nebylo, dobře, to jsem chtěl úplně jako říct, že to bylo snadný, ale... Zas tak snadný to nebylo, ale šlo to. To bylo docela fajn. Naštěstí nemám konečně tolik bordelů v inventáři. Výjimečně. Tak nějak vím aspoň co hledám, takže je dobrý, že to můžu procházet relativně rychle, ale pořád samozřejmě to bude stejná výtka, jasný, stejná výtka vlastně směrem k tomuhle tomu inventáři, managementu těch věcí, že je prostě nesmysl, že tam nemáte filtr. Ani ne tak loot filtr, samozřejmě to je další z těch možností, jak hru vylepšit, o tom už jsem mluvil několikrát. Ale chybí tady klasický filtr, když už můžete filtrovat věci ve skillech, tak proč byste nemohli filtrovat věci normálně i v tom, že jo? V inventáři. Tak, jej. Tak a zároveň jsem splnil další část. Okay. Další část Battle Passu, Seasonal Journey, protože... Co to bylo? Jo, že jsem měl 15 Paragon boardu. Tak ještě jeden tady máme ke splnění, takže si tu takhle krásně jeden najdem. Blood Blister, Bleeding Damage, Monster Shadow Damage. Co bysme dali? Jsme mohli možná dát. Tak oni ty monstra nejsou nějak výrazně těžký v tom prvním týru, takže vlastně ani není nutný se nějak toho úplně bát.
Co je trochu divný, že vlastně vás ta hra jakoby teleportuje k tomu dungeonu. Je to, jako chápu to, je to... Jak to říct? Původně to fungovalo tak, že když jste otevřeli Nightmare Dungeon, tak jste k němu museli ještě doběhnout. Tady je teďka dobrý to, že vás ta hra jakoby nechá k tomu Nightmare Dungeonu normálně se jakoby teleportovat. Což ale ve výsledku je takový dost zvláštní, protože když už jakoby hra načítá ten obsah, tak proč by vás jako nemohla nechat rovnou se teleportovat jako přímo do toho dungeonu. Já vím, že spousta hráčů by pak nadávala, včetně teda mě samozřejmě, že se to až moc podobá těm Greater Riftům z Diabla 3, což by ve výsledku byla pravda. Ale vlastně jako nechápu, proč tu možnost tady jako nějak nemáte, proč to ti vývojáři udělali zrovna takhle, protože to prostě je divný. A když už to prostě udělali takhle, je další. Vás nějak netrápí tohle. Jo, takže tady vlastně dochází ke dvojímu načítání, což je věc právě, která se mi na tom úplně nelíbí. A právě jako nepřipadá mi, že je jako OK, jo, že vlastně ta hra vás nechá na načítací obrazovce. Dneska mi to teda, pardon, z pusy nějak moc neleze. Nechá vás na načítací obrazovce nějakých těch, já nevím, 3 až 5 vteřin. Tím se teleportnete k tomu Nightmare Dungeonu. A pak vás ale jako vývojáři nechají na načítací obrazovce znova, protože vlezete do toho Nightmare Dungeonu, který se další 3 až 5 vteřin načítá. Takže nechápu, proč vlastně dvojí načítání, že jo? Že takhle vlastně hráči potom určitě zákonitě musí brblat nad tím, proč ztrácí čas tím, že čekají na to, až se hra načte dvakrát. Ne. Uj, zmetku. A to je prostě... A teď tady úplně zbytečně chcípnu kvůli goblinům podělení. Naštěstí teda ne, ale... Budu se muset docela vracet. Ale nevadí, no, tak nakonec jsem došel aspoň do slepý ulice, takže se můžu normálně vrátit takhle backtrackovat zpátky. Zabít ty monstra zase znova. Všechny. Tak, sbírat už budu asi jenom sacred věci. Fakt to nemá smysl zabírat si místo v inventáři předmětama, který nemají smysl, protože jde vlastně o tu jejich cenu, kde ty sacred předměty prostě jsou dražší, takže se potom i líp zpeněží. Co já tady musím vlastně... Ježiš, event, to jsem nechtěl. Na to kašlu, na to čekat nebudu. Tady jsem šel tudy a tady někde vlastně byl ten odsud vylez, že jo, ten goblin. Tady ne, okay. Hledej se duše. Tohle smrtí zase eventem. Ne, jo, tady to vidíte, že to není sacred, protože aspoň v tomhle nám vývojáři teda pomáhají, že tam napíšou vlastně k tomu předmětu, že je sacred.
Takže nemusíte úplně nutně přemýšlet nad tím, OK, je to ta secret, není to secret. A je to tady, oh shit. Tak jo, no, okamžitě sisíčko a Mr. Butcher nám ukázal začít toho loka. Začít toho loke. Myslím, že to bylo jako lepší. To je zmetek, on používá tohle, tak to mě zabije. To je pitomý tohleto. Mě nebudou stačit lahvičky, to je na tomto pitomý. Já to vám můžu zkusit je tohleto, jo, že vlastně. Že tady budu mít nějaký monstra okolo, se kterýma můžu počítat, že mi pomůžou proti němu. Uvozovka. Yes! Yes, haha, takže jsem nad ním vyzrál, ale jedna solo by to nešlo, protože by mi nestačily lahvičky. Wow, ale zvládnul jsem to, tak to je pecka. Uf. No ale zase šlo o to, že prostě... ten level, no. Že mám vlastně 52. level, což bylo tak jako akorát, že jsem to byl schopný zvládnout. Jinak kdybych tady byl trošičku níž, tak bych vůbec neměl šanci proti němu. To by byla fofrmušle, no. Oproti tomu teďka je to tempo úplně líný, že jo, ale... Sakra... Jo, tamhle už to vidím. Pořád vlastně ještě ten event. To se ti líbilo. No a když už jsem tady, tak samozřejmě teďka zabiju ty zbylý monstra, které tady jsou, že? Protože... Když je zabiju, tak aspoň seberu tu bednu. Aha. Jo no. Bedínka zadarmo, nic z ní zajímavého stejně nevypadlo, takže je to fuk. A uvidíme, co tady teda bude teďka za bose. Hnusák, hnusák. A nebo to nebude boss, že by druhý patro klasicky. Zdá se. Collect Animus, OK. Tak, elixír mi dokonce i vypršel, takže bych měl nějaký použít. Ale jsou docela blízko sebe všichni. Byl tady, ale jsem zrovna viděl dalšího. Ne, to je příjemné.
má dost životů. Paráda. Tamhle vidím dalšího. No, ještě, že je to rozložitelný opravdu ty sacred předměty, protože toho je, toho odporuje opravdu až příliš. Mě to jako v zásadě nevadí, že je to rare předměty, že jo, nějaké věci. Jsem to zmiňoval několikrát, že jako je to ve výsledku tak trochu jedno. Jde jenom čistě o to jméno, ale i tak je to ve výsledku prostě spousta odpadu, který vy musíte v tom inventáři nějak manažovat. To není úplně to, co by si člověk přál tady dělat většinu času herního, takže... jeden někde, možná dva, nevím, jak to vychází. Tak, máme další, 5% damage, hej. To Lego bylo krásně vidět, nebo je vidět krásně, protože vidíte, že tam, jak jsem byl předtím a bojoval jsem s těma třema šampionama tam, tak přesně vidíte, že tady ta lokace je úplně stejná na vlásem. Což je prostě divný, že jo. Nedává to moc smysl, abyste byli, abyste chodili prostě úplně přes jako totožný místa. Což je to prostě divný, no. Chápu, moc dobře chápu teďka jako ty hráče, který opravdu tohleto opakují furt dokola. A není tady jakoby pro ně... Není tady pro ně v tuhle chvíli jakoby nic moc zajímavého, jo? Protože když tyhle ty jednotlivé části těch map vidíte za ten den opravdu jako 40x, 50x, 100x, tak moc dobře chápu potom tu frustraci, protože opravdu nevidíte reálně vůbec nic nového v té hře. A to potom je blbý, že opravdu ten obsah hry vlastně vyčerpáte strašně rychle. No, žádný takový. Jde se na bosáka. Resurrected Mass. Tohle bude snadný. Když útočím na dálku, to bude hodně easy. Jako
bych to neříkal. A dál budeme vylepšovat tenhle ten glyf, který mám strčený do zadku, ne, do paragon boardu. Protože čím vyšší level bude, tak tím lepší samozřejmě bude mít efekt a já nevím, za jak dlouho budu schopný tam do toho zasadit novej glyf. Tak vidíte, že jsem sbíral v podstatě jenom sacred předměty a i tak vlastně mám zaplavelený inventář. Co se dá dělat, no? Nějaký boty, jo. 94 armor navíc. Shadow step, bohužel. 22 critical strike, damage with imbued skill, damage enemies affected by trap skill, damage to stun enemies, core skill damage. Slabý. Ne, co je toto? Zbývá zajímavě, vizuálně. Physical damage, damage to frozen, damage to in... Tam nevyužijem, to je škoda. Ne, ne. Katrol, melee passive, ne, dual wield, ne. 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 Taky ne, co tyhle bodky? Movement skill, zováčil, poison, ne, a takhle. Intelligence, twisting blades, dual, increase damage while have barrier. Taky ne, dobrý, takže k ničemu všechno. Jak už to tak bývá zvykem. Takže odpad prodat. Zbytek rozdělat. Odložit si do bedny. Taky nevím, proč je bedna vždycky takhle daleko. Když už, tak by ta bedna měla být skutečně u těch vendorů, který vám umožňují něco vyrábět nebo něco dělat, protože takhle opravdu jako chodíte tam a zpátky úplně zbytečně. Ale budiš. Tak. Já mám 52. Potřebuji ještě jeden level, abych otevřel další Smoldering Ashes, který byly tady. A tady mám teda splněno, takže teďka Helltidy. Kill another player in PvP a počkat si možná v PvPčku na někoho by nebylo úplně tak marný. Improve a Paragon Glyph to rank 4, finishing Nightmare Dungeons. Je, to je škoda. No takže Helltidy. Potřebujeme Tortured Gift. Anytime. OK, takže cokoliv v Helltidu odemknout. A Helltidy jsou teďka kde? Máme Legion Event. Helltide tady teďka nikde aktivní nevidím. Takže můžu asi pokračovat. A nebo zkusit to PvPčko, jen tak for fun, proč ne? Uvidíme, jak dostanu hnedka na řiť, protože nebudu mít žádný hýlování, nic, jo, takže mě tam okamžitě kdokoliv zabije, jako když jsem na 52. úrovni. Já vůbec netuším, se přiznám, jak to funguje Co se týče toho PvPčka, takhle jako... Jasný, že tady můžete takhle jako s ničím bojovat, ale... Já nevím, si musím na někoho počkat někde. Budu muset asi, protože to... Bez healu. Já mám trochu jako obavu, že to nebude tak ideální.
otravný tohle. A jediný, co bych teoreticky mohl vlastně udělat, je, že nalákám na sebe ty hráče, když budu extrahovat. To je taková možnost. Jasně. Nekonečný stůl. Trochu divný je, že musíte sbírat ten red dust, že ho musíte sbírat ze země. Tak zkusíme, no, uvidíme. Jestli to někoho přiláká nebo ne. A dole vidím monstra akorát. Jako to nebude sranda zabít někoho v PvPčku. To se jako může zdát snadný, ale zase taková jako sranda nebude. Nikdo nepřiběh. Tady je blbý to, že asi budou, že tady vlastně hráči asi budou motivovaný až potom později, že vlastně, kde je další prostřed, že vlastně tady pro ně v tuto chvíli na té nižší úrovni jako pro ně není nic zajímavého. A proto vlastně sem třeba ani nejdou. Když tady by to mělo jakoby normalizovat ty staty, si myslím. Že vlastně když já jsem na 52. teďka úrovni, tak když někoho potkám, tak by to nemělo být jako žádný větší vliv, protože by se měli srovnat naše úrovně. Zájemně. Ale třeba se vážně pletu. Stejně jako dostanu asi jako rychle, velmi rychle počuni. Ale chci to zkusit, když už jsem tady. Mě právě zajímalo, jak to funguje, no. Přece nemůže být těžký zabít nějakýho casual hráče stejně jako jsem já. Jo, on to byl dokonce slice. Takhle tady můžu běhat jako buchu jak dlouho, než někoho vůbec potkám. A ne, co ještě další věc vlastně nevím je, jestli ty ostatní hráči vidí třeba kolik máte na sobě těch toho Red Dustu, že by je to tak motivovalo vlastně jako k vám jít a zabít vás. Co oni vidí akorát, když extrahujete. Úplně jasný, že vidí na mapě, že se zrovna někde extrahuje, ale nevidí vlastně jakoby kolik se extrahuje. Uvidíme, no, třeba to někoho naláká. Myslím si, že spíš ne, ale to se dá dělat, ne. Mě to jako v zásadě nevadí, že umřu. Když mě tady ten hráč zabije, no tak ježišmarja, já nemám PvP build, že jo, takže mi to v celku fuk.
zase nic. Další je tam úplně dole. Tady je nějaký boss, to by mě docela zajímalo, koliká to má level. Oh shit. Okay. Vá, nečekaná návštěva teďka teda. Se zvládlo, ale dokonce Wrathful Invoker jsem tady sebral. Super. Boss teda šel někam asi dál. Jo, tamhle. Si myslím, že když už by tady hráči byli, tak by třeba toho bose chtěli zabít, že? Aspoň si to jako myslím. Level. Asi úplně moc neznamená, ale tak to je lepší než dát ten bose, jak se říká. Budu muset jít naproti z té druhé strany zase. On to tady určitě obejde. Nebo kdyby někdo jiný tady třeba extrahoval, tak bych toho mohl využít. Kde je? Nahoře, ok. Tady možná projdu teďka takhle skrz. Já nevím, jaký má level, mě by to zajímalo. Kolikátej level ten boss má? Aby člověk věděl, že to stojí za to zkusit ho zabít. Kde? Tak co? 55. Tak je to jakoby klasický boss, že jo? To není, že to vlastně není jakoby. Naštěstí ten damage nemá tak děsivý. U ní pak půjde. Docela zvědavý, kolik z něj bude. Kolik z něj bude věcí. Zkušenosti a předměty, případně i Red Dust. Víte, že vlastně s lahvičkama je to docela v pohodě. Tak to nebylo úplně tak marný. Zkusíme to tady zase extrahovat. Když už jsem tady. Ale zatím teda nikde nikdo. To je zvláštní. Jako hraju sice v noci, ale teďka máme těsně po půlnoci, takže možná jestli je to jako lokální, že server. Že je tady tak málo hráčů, že teďka třeba nikdo není PvP. Děkuji. Fakt jako netuším teďka. Red Dust teda kolektován, nevím kolik ho mám, ale
Jde to docela v pohodě, hlavně když tady teda s někým nebojujete. A půjdeme teda směrem dolů, tam je další šrajna. Možná i ten event. Proč ne, tu. A tohle asi jen tak nedám. Tady musíte eskortovat toho ducha. To asi úplně nezvládnu. Nesplnit quest jako event si myslím, že se ani nedá. Dá se jako nesplnit v úzovkách, že nedostanete mastery. Ale myslím si, že se nedá jakoby failnout. Nevím, jestli se nepletu, ale myslím si to. Zároveň tím vlastně plním i quest pro Trio Whispers, to je docela vtipný. Tak, obol si konečně na maximum teda, už je nemusím sbírat. 53 obols ztratím. A je z toho teda zhruba teda tisícovka nebo 1500 Red Dust. Což je asi jako OK číslo za jeden event. Tou běžnou kůzí to tady najdete taky, takže to není to úplně tak nutný, si myslím, ale... No upřímně se necítím nebezpečí. Dobrý, že tady vlastně můžete normálně i takhle pobývat, aniž by vám něco zásadního hrozilo, protože když vás tady někdo zabije, tak jediný, co ztratíte, tak jsou opravdu ty red dusty. A nestratíte ty předměty, které tady najdete, takže je to normální prostě lokace s 55. úrovní, kterou můžete normálně farmit, včetně Tree of Whispers. A vlastně to neznamená, že byste byli třeba v nějakým větším nebezpečí. To je takový jako dost zvláštní, ne? Jako ne, že by mi to vysloveně vadilo, jenom mě to trochu překvapuje, že vlastně tady můžete trávit docela dlouhou dobu. Čekal bych, že tady třeba narazím na nějakého hráče a nevím, jak dlouho tady teďka jsem, jestli 15-20 minut už.
a nenarazil jsem na jedinýho hráče. Což je víc než překvapivý na můj vkus. Uvidíme, jestli to naláká teď někoho. Se stačí pohlídat ty přístupové body a uvidíme. Uvidíme, jestli někdo přijde. Vážně nevypadá, že by to tady překypovalo množstvím hráčů teda. Zase nic no, tak zase další rada zadarmo. Tada. Kolik ho mám? Mám 10 000 už mám nazbíraný. Já se chci potom podívat, je ve městě. Ve městě vlastně kolik stojí ty předměty. Co si vlastně reálně můžu za třeba těch cca 10 000 pořídit. Vím, že tam bylo něco za 30 000, nevím, jestli to bylo. Mám pocit, že to bylo něco jako vizuálního na koně. Pocit, že to byl skin na koně za 30 000. Já jsem si právě. Co to tak je? Uvidíme, až dojdu do města. Jestli to tak bude. Nikdo. Já jsem fakt za celou dobu nepotkal jedinýho hráče. Jedinýho. Abych nakonec byl docela i šťastný, kdybych teďka potkal nějakýho hráče, který by mě zabil prostě. Že by to aspoň ukázalo, že sem občas někdo chodí, ale takhle, jako jak mám zabít. Okay. Jak mám zabít vlastně jako hráče, když tady žádný hráč není. To je takový jako, Hleda jako čekat tady někde u toho města a jako doufat, že někdo vyleze, no. To jako, co tady má člověk dělat jinýho? Zase čekat tady třeba jako další půl hodinu jenom kvůli tomu, jenom kvůli tomu, abych doufal, že tady někdo jako přijde. To je taky takový pitomý. Není to event? Není. Po pěšině. Co tady na mapě ještě je, když už jsem tady, tak si to tady můžu jako v klidu projít. A
očividně, protože to prostě hráči nejsou. Což je docela smutný, protože to je vlastně známka toho, že ty hráče to absolutně nemotivuje chodit do PvPčko. Což je právě taky takový jako neblahý znamení toho, že ne, že by ta hra vysloveně umírala, ale že zkrátka tato zrovna konkrétní část té hry prostě není pro hráče dostatečně zajímavá. Což asi vážně teda není, ne? Zkusit možná někoho, ale to je taky blbý, když tady prostě zkrátka není nikdo jako fyzicky. Tak vy ty hráče vlastně nemůžete ani lákat, jako jo, na gír třeba, že byste někde vyházeli na zem nějaký gír a tam toho hráče jakoby nalákali. Jo, nebo tím, jak já právě extrahuju ten red dust, že by to fakt jako nalákalo toho hráče prostě jako přijít ke mně a zkoušet, aby mě zkusil prostě zabít, jo. To se fakt jako neděje, takže to je takový jako smutný, že pak to vlastně jako nic, no. Že tady můžete úplně jako bezpečně prostě farmit x desítek tisíc red dustů a očividně vám v tom jako nikdo moc nezabrání, aspoň ne teda tady. Nevím, jak říkám, jak se to škáluje třeba co se týče levelu, jo, možná, že opravdu když jsem na 53. levelu, že to skutečně třeba jako nikoho nemotivuje se mít v 53. levelu. Já nevím, jestli třeba se jako pletu, ale... Ale Bůh ví, no. Tohle jsou monstra, který vám mají vlastně jenom dopomoct jakoby do toho skill komba. No, každá postava má ty skilly, takže vlastně potřebujete nějaký monstra, abyste se jakoby rozjeli. Ať už aby vám, já nevím, abyste měli bariéru, nebo abyste si naskillovali, nastakovali nějaký crit chance, nebo nějaké takovéhle věci. Šup. A hotovo, dalších 6000. A zase jsem nikoho nepotkal. Tak to kašlu, tak to jdu do města teda, no. Podíváme se schválně teda, co se za to dá pořídit. Dávám se, že to nebude jako žádná velká hitparáda, ale nevadí. To je teda až dole. Hodně bych se divil, kdybych teďka potkal někoho. Je pravda, že mám vypnutou tu možnost hrát. Ještě tady vlastně jedno, tam jsem ještě nebyl, ale to je podobně. Že se dá vlastně hrát ten crossplay, takže je možný, že jak já mám vypnutý ten crossplay. Tak třeba tady není tolik hráčů. Se vypíná se takhle PvPčko, takže v tuhle chvíli opouštím PvP zónu, akorát včas koukám. Spousta bordelů. A tady nepotřebuju nic, takže si stejně musím projít předměty. Asi jsem třeba náhodou nenašel něco, co by se mi mohlo hodit. Jakože asi dost pochybuju. Nope. Minus 147, to už je konečně něco, co vypadá reálně docela dobře, co se týče damage, že když to potom vylepšíte, 701 item power, dostal bych se právě přes těch 725 na maximum, což je samozřejmě velmi příjemný. Ale chtělo by to ještě trošičku lepší kombinaci skillů, aby tam byla. Critical strike, physical damage malej, ale flurry imbibement ne.
No, takže nic překvapivého. Pořídit se v podstatě nic nedá. Jo, taky co mě trošičku zaráží je, že vlastně nevylepšujete vůbec itemy. Jo, to je takový dost zvláštní. Neopravujete vůbec itemy. Že opravujete item jenom ve chvíli, kdy umřete, kdy se vám vlastně znehodnotí o 10%. Trošku mi to tady chybí. Ta vrstva toho, že byste vlastně měli opravovat předměty, protože úplně krásný by bylo, kdyby tady byla právě ta progresivní kvalita toho předmětu, nebo jak to říct, durabilita. Že vlastně na 100% té durability by to mělo všechny ty skilly a pak by si vlastně vývojáři mohli vybrat. Buď třeba s postupem, já nevím, každých 30% by zmizelo jedno to očarování toho předmětu, a nebo by se snižovaly obecně všechny progresivně ty čísla na tom předmětu. Tak, aby vás to nutilo vlastně mít ty itemy vlastně opravený pořád celou dobu. Jo, takže tady vidíte akorát 30-40 tisíc teda stojí nějaký skin na koníka, což teda upřímně není něco, co by mě zajímalo. Tady potom máme... Tohle je bedna asi jako klasická. Ne, tady se dá koupit klasický nějaký kosmetický předmět. Killer's Guys, Killer's Boot. Unable to sell, jasně. Tady to nevypadá, že by se to nějak protáčelo. Což je divný, ale... Ale je to tak. A tady dole potom je takovej ten obchodník s tretkama. A ten teda prodává co? Klasický předměty. Aha. Takže můžu mít nějakých třeba 5 předmětů. Aspoň to tak vypadá. Vendor, tak co kdybych zkusil koupit třeba boty? No jo, on fakt prodává úplně normální boty. Za 3000, jo, tak to si teda vyliš. Že tady jako není vlastně nic, za co byste to chtěli i utrácet, no, nějaký kosmetický věci. Dobře, kdyby tady se třeba střídali ty kosmetický věci, tak byste si nastřádali celý ten set. Což je takový, jako že si řeknete OK. Jo, ale kdyby se to točilo, tak byste aspoň měli možnost třeba najít opravdu jako setový věci. Co se týče samozřejmě jako kosmetických věcí. Nemyslím tím sety jako předměty, že jo, klasický, který si pamatujeme z Diabla 2, ale myslím tím jako sety oblečení. Že byste si vybrali skin, který po kterým jdete a postupně, jak by se to protáčelo, tak by vás to motivovalo chodit to PvPčko. Abyste si sezbírali celý ten kosmetický set. Protože tady, když se podíváte, jak je shop, pečkem, jo. Tady se podíváte do toho shopu, tak vždycky uvidíte, že kompletní ten skin na vaší postavu, co tady to všechno, tak obsahuje tady nějakých 2, 4, 6, 8 předmětů ve výsledku. Jo, takže... Ty jo, co pěkný tetování. Jo, za 2400 platiny, což musíte přepočítat na peníze. A je to kolik? 10 euro? Něco takového. Počkat, kde je tady platina? Tady. 2000 něco, takže tady dokonce víc. 25 euro. 25 euro za tenhle ten kosmetický balíček. A teď si vemte, kdybyste byli schopni sbírat postupně, stálo by to třeba, já nevím, 100 000 Red Dust by stála jedna ta část, tak by vás to skutečně motivovalo k tomu, abyste tam chodili a abyste si takhle vlastně hraním abyste si na ty předměty vydělali. Jo, tady vidíte, že zkrátka to jako nejde a jako nějak úplně jako se k tomu dostat bez toho. Jo, a v podstatě jako za tuhle tu cenu nějakých 180 platiny, nevím kolik je tam konečný číslo. Když se podíváme tady, tak nevím kolik vlastně platiny ještě získám. Schválně se podíváme, tady je šedé. 120, 120 je 240, 360,
420. 486 ještě. Ještě 486 a já mám nějakých 180, takže nějakých 600 platiny vám dají vývojáři, takže vám dají hodnotu 600 platiny by bylo zhruba kolik? 5 euro. Za 5 eur. No, něco málo víc, že jo, řekněme. No, takže jako nic moc za 100 korun, že vám tady vývojáři prostě dají platinu. Za kterou si ale reálně stejně nic nekoupíte, protože všechno je dražší. Takže je to takový, nic moc. No, po čem my teda jdeme, tak jsou sigily Helltidy, protože tady jako bohužel Open Tortured Gift of Mysteries of Any Type. Takže of Mysteries a máte splněný obě dvě. Ale Helltidy bohužel na mapě nikde teďka nevidím. Tree of Whispers, jasně. Není tady nic, takže můžu splnit někde nějaký třeba dungeon. Někde třeba, že by to bylo blízko. Můžu splnit aspoň tohle. A pak půjdeme dál asi ten Nightmare Dungeon, no. Je blbý, že já nemůžu teďka. Jo, ještě Smoldering Ashes, že já teďka vlastně nemůžu. Hej. Samozřejmě XPčka. 5%, strašně málo. A vlastně jak nemůžu s těma sigilama nic dělat, to je takový pitomý. Šance, že vycraftíte, respektive vygamblujete něco na této úrovni je taky minimální. Což je taky pěkně napřed. Hele, hráč. Kdyby to takhle bylo v PvPčku, by tam na mě někdo někde čekal. Bohužel. Hezká dýka u pasu. Vizuálně docela líbí. Líbí. Tak, Destroy Sea Goddess. Tady budou utopenci, to úplně jasný. Možná i Butcher zase. Ten byl docela... Ten byl docela hustý teda, no. Tady devátý level. To ani nevím, že mám už tolik. A to jsem nemusel. Šup. A elixíry nezapomíná. Ve stěně. No, jako aspoň, že občas najde člověk to srdce takhle běžným hraním. Že je dobrý, že člověk se nemusí zaměřovat úplně nutně jenom na ty tunely. A Paragon, super. Goddess.
se ti líbilo pouchat do země. Ne, ne, nic takovýho nemůže. O, tohle mě má. Snaží potíže má. No tak, kdyby to mohlo být maličko rychlejší, tohleto sbírání. Stejně se musím vrátit, protože musím zabít ještě dva tyhle ty v úzovkách totemy či co. Očividně nic není. Dobrá. Jsem teda čekal, že to tady bude zavřený, že nepůjde dál. Ale ono to tady bylo chráněné jenom tímhle. To mě zmátlo. No stejně, ale lepší je hnedka takhle z kraje, když máte možnost. Tak si to tam naskautovat, protože by bylo potom blbý, kdyby se sem museli vracet. Že byste vlastně pokryli celý zbytek mapy a pak byste zjistili, a tamhle na začátku jsem zapomněl. Kvůli tomu tam teďka jako musím. Co na snadě? Co dál? Parádně tady funguje ten klon. Je opravdu nezaplacený. To je opravdu nezaplacení, protože to dává i damage. Že vlastně ze sebou nechávám nějaký monstra, kterým pak rozdám ještě damage a nemusím se moc bát, že by mi něco udělali, spíš naopak. Můžu počítat právě s tím, že něco provedu já jen. A když takhle za sebou právě nechám ten klon, tak oni tam zůstanou stát. Věnujou se tomu klonu a já tím rozdávám, já v tom mezičase rozdávám damage, takže superový. Odrážení taky funguje dobře. No, tady se dalo projít. Okay. Dát pozor, aby nebouchnul do země, když jste moc blízko. Vás to taky mohlo instakilnout. Tak a co, druhý patro nebo boss? Boss. Tohle známe z toho strongholdu. Vlastně docela v pohodě. Okej,
easy. Tak, helmičku. Splněno máme. Takže. Vezmeme k tomu Tree of Whispers a teď je otázka, co si vzít. Boty. Boty byly slabší, boty jsem hledal. Co tam ještě mám? Myslím, že rukavice mám slabší, ale... Jo, rukavice mám taky slabší, 619. A nebo i třeba případně jednoruční zbraně nějakou, ale to až tolik nespěchá. Spíš když bude možnost, tak i třeba i obouruč. Leg guards. One-handed weapon. No, asi je vždycky lepší vzít si tohleto, no. Asi je vždycky lepší vzít si tuhle zlatou bednu. Času odhodit bordel. Tak, jasný. Lucky hit, chance to slow. Up to a 12% chance to slow. To není vůbec špatný penetrating shot, ale bohužel mi jako nepomůže. Jinak by to nebyly úplně blbý rukavice. Critical strike damage, chance, overpower damage. A chance to slow je docela dobrý, protože spoustu těch skillů vlastně mám podmiňovací, že když je nějaký CCčko na nepříteli, tak využívám větší damage. A to slow je právě to CCčko, který by bylo docela dobrý, ale bohužel ty rukavice jinak nejsou až tak dobrý. No. Musel bych teoreticky vyměnit ten penetrating shot za třeba baráž. Co já tady mám? Mám tady, nebo baráž, rapid fire. A mohl bych tam dát potom i tohleto klidně. To stejné očarování, který tam je. Což si myslím, že by nebylo ve výsledku asi úplně špatný. All stats, ale to taky jako pomáhá. All stats a dexterity pomáhá s paragon boardem. Když vyndám teďka ty rukavice a podívám se na... kde to je? Tady na Paragon Board, tak ty mi pomáhají s těma podmínkovejma věcma tady. 172, to je ještě naštěstí v pohodě. Requirements, purchased in radius, takže vy potřebujete mít additional bonus. 25, to tady úplně nenazbírám, to ale nevadí, já můžu... Jo, že byste museli vzít vlastně, co, tady 5 síly. A zbytek tady ani není, jo, tady je 7 síly. A ono se to ani nazbírat nedá tady na tom. Že dalších 20 já tady nenazbírám. Máte možnost nazbírat akorát 5. A 7 je 12. Že to ani nejde jakoby použít. Jde vyměnit ten glyf, ale já ho tam nechávám schválně proto, abych ho vylepšoval. No, co jsem chtěl ale říct, že vlastně tyhle ty věci pomáhají právě s tím Paragon boardem, díky tomu, že to dává all stats, nebo staty obecně. Že to není úplně nejhorší. Ne, tak a tohle jsem našel teda tady. Damage for after killing enemies, life regeneration, dodge chance, damage reduction, 22% damage reduction while injured, a dodge chance, to stejný v podstatě, co mám na sobě, že jo. Ale přemýšlím právě teďka nad těma rukavicema. To fakt má cenu vyměnit nebo ne. 3% attack speed. 20% overpower damage. Critical strike chance. Kolik mám crit chance? Critical strike chance 8,6%. Takže 3%. Kdyby tam bylo... Teoreticky právě mohl udělat, že bych to vylepšil.
To zkusíme asi jednou za čas taky něco takhle udělat. Co já tady mám bubble, že jo? Barrier generation, strength, dexterity. Spousta blbostí, momentum ne. Takže tady uděláme. Tohle nepotřebujem, tohle nepotřebujem a tohle nepotřebujem. Upgrade až později. Teďka prodáme tyhle nesmysly. A zajdeme si třeba do... Hele, Helltidy, super. Do Piova Shadu. Právě včas Helltides. A potřebuju teďka rerollnout. Rerollnout rukavice, aby tam bylo... Aby tam byl Rapid Fire. Enchant item. Penetrating shot. Rapid fire, super. Tak. A teď. Teď co? Co ještě můžu udělat předtím, než do toho dám ten legendary aspekt? Vylepšení je potom stejný, takže tam na tom nezáleží. Můžu tady teoreticky zkusit udělat i sokety. Tohle jsou rukavice, které teďka přemýšlím, že mi vydrží i dost dlouho. Takže můžu udělat... Zkusit tohle. A sokety nejdou do toho, jo. Aha, tak ne. Tak tím pádem to je pro mě teďka jasný, že dáme tohle a je tam teda aspekt Smoke Granite and the End of Dash. Jo, to nám dělá vlastně toho... Ne. Dělá to toho ducha, ok, takže šo. Nevím, jestli to právě nebylo z něčeho jiného. Stun Granite ne. Kde to je? Ty jo, já jsem to tam měl z něčeho jiného. Co to je? You automatically drop a smoke grenade at the end of the dash. Já tam můžu dát ale něco jiného. To není až tak důležitý. When you evade or shadow step, you leave behind a cluster of exploding stone grenades. Můžu vzít tohle toho teoreticky, jestli to tady někde nemám. Podíváme se. Ne, ne. Že bych tam mohl dát... Že tady není nic dalšího, leda, že bych si našel vysloveně ještě ty další. Potenci against vulnerable, lucky hit, making an enemy vulnerable, ne. Basic skill, increased damage, ne. Distant enemies, ne. Explosion, dark shadow, be removed the trigger, ne. Basic skill, gain, to tady někde mám, ale... No nemám, nemám asi, a to je jedno. Díváme se, co tady je dalšího, jestli by se fakt tady nedalo něco využít. Tohle to už používám právě. Který zjemečeme právě resurs? Ne. And there is at least 5 close enemies, stun them for 2 seconds. Ani ne. No, třeba tohle by taky nebylo úplně marný. Lucky hit tam nějaký mám. A že když trefím crowd control enemy, tak je 30%, že se to rozšíří na další. Ale spíš by bylo dobrý mít tam nějaký dodatečný damage, si myslím. A tady teda bohužel nebylo nic zajímavého. Tady je teda basic skill gains 15% attack speed, takže
Asi bych teda udělal nejdřív tohleto, že bych si našel ten Rapid Aspect. Nemám Rapid Fire, ale nemám Rapid Aspect nikde. Aspoň si myslím, že viděl jsem to tam, ale pak vím, že jsem to... Ne, mám to tady, imprinted, basic skill gains, attack speed. Ach jo, tak to se mi taky nehodí, sakra, tak co já tam dám? To je pěkně blbý. To je pěkně blbý. To jsou zrovna rukavice, které bych teďka chtěl používat místo těchto. Narolovalo to dokonce plus 2 rapid fire, což je super. A tohle tím, že to je imprinted, tak já bych musel tenhle ten legendární aspekt najít znova. Což nemám úplně možnost, ale... Tak jediný asi tady, no. Ale to je jenom na evadu, to je úplně na prd. Tohle už používám. Flurry, stand still, asi těžko. Dealing direct damage to enemies affected by your trap. Skills has up to chance to make them vulnerable. Možná tohle. Nevím, jestli to tady už někde nemám. To je taky věc, že by bylo dobré, kdybyste viděli, který z nich už používáte nebo ne. No, tak možná bych teda dal tohleto, no, ale trap skill je skutečně jenom tou ultimátkou, takže je to takový. Že ty ostatní věci jsou úplně k ničemu. No, teoreticky bych to musel ještě takhle zkombinovat s tímhletím třeba. Že se granát počítá jako trap skill. Tak to je ještě věc, která by se tam dala někam jako dát, místo třeba bubliny. Si myslím, že by se teoreticky jakoby dalo. Do helmy se to vložit dá, takže to by byla asi taková možnost. Přemýšlím, jestli tady něco, asi jo, no, ta bublina jako je dobrá občas, ale spolíhat na to se taky úplně nedá. Takže Aspect of Explosive a tady teďka na ty rukavice tak můžu vložit tohleto. Dealing direct damage to enemies affected by your trap. A tím vlastně budu rozšiřovat vulnerable. Díky tomu, že používám ten smoke grenade relativně často. Takže takhle. Yes. Father bless. No, je to teda už docela alchymie, vybrat to, co člověk potřebuje. Tady teďka jenom u kováře ještě vylepším rukavič. Servery, zasekávačka. Tady můžeme teda ještě vylepšit. Tak, na max. A +4 dokonce, wow, yes, to je přesně to, co jsem chtěl, že vy když přesáhnete ten maximální level a dosáhnete toho maximálního týru na těch předmětech, tak se rerolujou, přehodnotí se vlastně ty staty, ty očarování, které tam jsou. A nakonec jsem naroloval docela dobrý předmět, že máme teda 7,5 critical strike chance, to je tak někde mezi. Ten lucky hit je hodně dobrý, 27, to je téměř vlastně ideální. 33 overpower damage bohužel je minimum, ale rank of rapid fire jsou 3 až 4. Tam původně bylo 2 až 3 a tím, že přeskočíte do toho posledního týru, tím, že vlastně vylepšíte ten předmět nad item power 725, tak se vám
změní ten rank toho očarování a ten rank na maximu není 3 až, 2 až 3, ale je 3 až 4. A tam vám vlastně random hra namixuje buď tu trojku nebo tu čtyřku a v mém případě to udělalo právě tu čtyřku. Což je jako velký masakr, takže teďka se podíváme schválně tady, jo. Rank 9 a 1920 až 2300 damage. A tady vlastně s dvěma by bylo 1700, takže 200 damage. Plus ještě ty komba, že jo. Na maximum kombo je to 2400 až 3000. A dalších 200 damage tady, takže určitě super. Nevím, jak je to s tím Lucky Hit, Energy Cost 24-21 a 24-21, takže je to stejný. Ale dalších 200 damage je docela velký, i když se to nezdá, protože... Jo, tady už to můžu rozdělat, protože to bylo imprinted. Těch 200 damage je docela velký číslo, protože musíte počítat s těma dalšíma přepočtama, který to násobí. Takže to je docela jako velký zásadní posun v tuhle tu chvíli. A já si potřebuju akorát v tom kodexu teďka najít, kde to bylo, tady a chci teda tohle pin on map. A musím to teda nejdřív najít. Takže teďka priorita je teďka tohle dodělat a potom se můžu vrhnout do těch Helltideů. Možná Helltide si splním, ale jo, to bych asi mohl stihnout, když tak bude ten díl dneska trošičku delší. Já se cítím dneska už fyzicky celkem v pohodě fit, takže jsem schopný to tady 3 hodinky krásně vydržet. Nevím jak vy, doufám pevně, že vy taky. No, tak vývojáři nám slibovali, že půjdou rozbíjet hradby po cestě a nic se nestalo, takže sliby chyby. No, myslím, že ten posun tam znáte. Klasika. Bou. Ty jo, lagujou servery trošičku. Corps Archer to není úplně ideální. Tak, takže občas, když člověk hledá nějaký očarování, tak je takhle nutný vlíz do dungeonu, který byste jinak nenavštívili. Nedá se svítit. Já tady doufám, že ty servery budou tady v pohodě, protože tohle by měla být lokální solo instance jenom pro mě, takže ty servery by tady neměl mít až takový vliv, pokud to není globální server Blizzardí, ale i to může se samozřejmě stát. Co já tady mám? Blastenky, jo. Musíme teda najít klíč od basy. Jsem teda nepotřeboval sebrat, pardon. No, tady totiž jde opravdu o to, že já potřebuju teďka ten vulnerable damage. A ten vulnerable damage je pro mě dost důležitý. To je důležitý zdroj damage, který mi teďka v této chvíli ještě chybí. Nemám jako možnost právě jako dalšího zdroje toho damage, aspoň ne v tuhle chvíli. Takže právě ten vulnerable je pro mě teďka dost důležitý najít, používat. A ze skillu právě ten vulnerable moc nedávám. Je tam spousta podmínkových skillů, ale žádnej z nich nedává nebo neaplikuje vulnerable na nepřátelé, takže
potřebuju právě ty dodatečný předměty a legendární aspekty, který na ten vulnerable potom dám. Jako na těch skillech potom je třeba podmínka, že dáváte větší damage monstrům, který už jsou vulnerable. Jenže vy potřebujete ten vulnerable taky nejdřív nějak aplikovat na ty nepřátelé, což není tak jednoduchý právě, když nemáte skilly, kterým abyste toho dosáhli. To je třeba u jiných charakterů mi připadá, že je docela jednoduchý toho jakoby docílit. Na Barbarovi i na ostatních, co jsem tak viděl, tak ten vulnerable se jako dá aplikovat relativně snadno. Jenom prostě zrovna tady to není tak jednoduchý u toho asasína. No, je taky vidět, že běžný dungeon není nějak zvlášť zajímavý, že tady nepadají nějak předměty, není tady větší množství nepřátel, nebo aspoň mi to tak připadá, že tady je to relativně prázdný. Díky Greed Shrine. Přijde vhod. Když jsem utrácel jako spoustu peněz teďka ve městě, tak... Je to docela vhodné doplnění teda. Doplnění goldu, který mi teďka chybí. Jo, vidíte, že basic atakem občas právě ten vulnerable dám, když se utočím, já nevím, po druhý, po třetí na tom monstrum. Nevím, jestli to tam je schválně na tom basic ataku, že když se trefím po druhý, po třetí něco takového, takže tam ten vulnerable dám, ale spolíhat právě na to úplně nejde a jako zrovna jako vystřelit do toho monstra dvakrát nejdřív basic atakem, když zrovna kuše je trochu pomalejší, tak není úplně to ideální, co bych potřeboval. Tak co, event? No jo. Tady se hoře, pozdravím na event. Bude snadný mastery, protože tady opravdu, když vám to jde takhle v rukách na ruku, tak je to hodně snadný. Rád je blbý, že teda stojím zrovna v tom. V tom místě, kde jsou ty lightningy. Včas jsem to stihnul tam hoci zdrhnout z toho rohu. Já tady mám pocit, že jsem zabil snad 7 těch golemů, možná víc. Docela mazec. No tak aspoň něco z toho konečně taky bylo, když bohužel teda žádný sacred předměty úplně. Proti mě, to ne. Tady bohužel teda vidím prd kvůli kameře. Stává čas. Lady and Forces, ok. Tady máme jednoho.
je to vidět, že to je trochu lehčí, no. Tím, jak vlastně to nemá dodatečný očarování, ten dungeon, tak vlastně ten dungeon není nějak ani vysoko, co se týče levelu. Takže ten dungeon je pak ve výsledku relativně snadný. Tak ještě event. Take it back from them. Let it in. To by mě zajímalo, jestli tam vlastně funguje. Jestli tam funguje ta bubble. Že ona když jakoby stojí v té bublině. Tak jestli vlastně i na ní to funguje. Vypadá to, že jo, že jsem ji teda zachránil, což je fajn. Pokud jsem to nečekal, ale. Spíš jenom teda kvůli zkušenostem jsem to dělal, protože samozřejmě vím, že ty obolsy mám na maximum. A board attachment. Tak a až na dalším levelu teda se mi otevře, ne. Na tomhle levelu konečně si vybíráme první board, novej. Eldritch Bounty, Imbued Skill Damage. Co tady je dál? Damage taken overtime reduction, imbuement skill reduction, non-physical damage, non-physical damage, to se mi úplně nelíbí. Co tady máme dál? Tricks the trade. Your marksman skill grants you next cutthroat drill, increase damage, your cutthroat skill, your next marksman skill damage. Jo, takže když využijete dash a potom marksman skill, tak máte o 25% increased damage. To je docela dobrý, 16% damage to elite je taky hodně zajímavý. 10% damage a critical strike damage je hodně dobrý. Takže tohle vypadá nadějně. Increase damage from each nearby enemy that crowd control up to 25, crowd control všude. Deadly ambush. Increased critical strike damage affected your trap damage. Nemís, trap skill. Já ty trapky moc nepoužívám. Inner sight. Nepoužívám inner sight, takže tohle automaticky padá. Your ultimate skill increased 30% increased damage and you grant increased damage for 20 seconds when cast, takže když zaukástím ultimátku, tak mám pak o 10% větší damage na 20 vteřin. Taky není úplně marný. Exploit weakness. Whenever you deal damage to vulnerable enemy, they take increased damage from you. To je docela dobrý proti bossům. Vulnerable. Tohle to bude určitě dobrý. Ale ne jako první board, určitě ne. Combo point bonuses. Your non-damage combo points bonuses are increased by 33% when you spend 3 combo points. Core skill damage. Tak je docela dobrý, sakryš. Deadly ambush, co já jsem to říkal? Tohle, že jo? Ne, tohle. No, tohle to je dobrý proti elitám. A vezmu si tohle. A je dobrý, že když použiju vlastně tohle a pak použiju dash, tak mám zase zvýšený damage toho dashe. Takže
jako podporuje víceméně vzájemně, což je fajn. Takže tady si vlastně můžete vybrat teďka, jak to narolovat. Chceme teda určitě tohleto a chceme k tomu nějakou rozumnou cestu, takže to budeme chtít. Tak hele, uvidíme ještě. Closed enemies, tohle. Shadow resistance, maximum life. Tady je ranger. Another 15 to distant enemies if required. Tady je potom co? Damage to elites, jo, takže tohle to já potřebuju. Takže takhle by to bylo, abych mohl vzít jak tohle, tak tohle, tak tohle. Ne, tohle to nebylo, tohle, tyhle ty tři. Takže takhle. A půjdeme potom takhle směrem asi sem na ten ranger jako první možná. No. No. A legendárka bude asi nejlepší jako první. Tak, jsem se tady teďka trošičku zdržel, no to nevadí. Konečně teda se dostáváme i víc trošičku do toho Paragon boardu. Okay. To je velmi zajímavé. Příjemný. Mě překvapili právě, jak tam naběhli, že jsem trochu nečekal, že tam na mě naběhnou takhle rychle. To smrtí event. Tohle smrtí eventem. Kudy kam? Tady. Ne, to bylo tam nahoře. Začínám trochu zvykat na ten layout. Že to vlastně jede takhle okolo a tady nahoře bude vstup dál k bossovi. Akorát to prostě není na začátku úplně znát. Zajímavý, jak jsou tady takhle nasáčkovaný. Co se trefit? Zmetkoš. Tak, tady máme teda vstup k bossovi. Jsem boss. Spikolně Frost. Ale to je docela v pohodě, protože tenhle ten nemá moc životu. Je to dost podobný boss jako ten ohnivej od Strongholdu. Ale je zároveň taky hodně slabý, co se životu týče, takže easy peasy. A máme splněno. To jsem potřeboval, protože si chci teďka vlastně přidat tenhle ten aspekt na tu helmu, vyměnit ten bubble. Tu bublinu. A teď se zbavím jenom zase takhle odpadu, protože prostě proč ne, že jo? Skutečně jako nevypadlo nic zajímavého. Minus 200 damage, minus 400 damage.
Poison Trap no longer breaks stealth and triggers no cooldown or arm. To je taky dobrý. To je hodně dobrý. Když tohle používáte na Poison Trapky, nebo obecně Poison Imbuement, který používáte, tak je to určitě super. No. Ale bohužel ne pro mě. Halo. Tak. Teď si zajdeme ještě ke kultistovi. Tratata. A vyměníme teda tohle. Za tohle. A tohle. Tak a teď se mi vlastně granát počítá nejenom jako granát, ale i jako trapka. A v tu chvíli vlastně mám double u tohohle toho. Takže dávám víc vulnerable, nebo častěji řekněme. Což je to, čeho jsem chtěl dosáhnout a tím se navýšil i ten potenciál damage, který teďka budu rozdávat. Tak příště si asi projdu i ty srdíčka, nějak to tady trošičku zmanageovat. Já to asi možná jenom takhle vyhážu do inventáře a budu to potom házet zpátky do té bedny. Bedny tady vedle, abych si dal do bedny ty, který reálně opravdu potřebuju. Uvidím, jestli ty tunely budu muset projít zase, myslím si, že úplně ne. A teďka je teda na čase ještě chvíli ten Helltide, jestli je na to ještě drobnej čas. A já potřebuji otevřít. Hands in 20 minutes. Mám na to 20 minut. No to jsem teda zvědavý na sebe. A chtěl jsem otevřít. OK, tady si otevřu hlavně teda další věci. OK, helma, zajímavá helma. Ale tady kde to bylo? Tortured Gifts of Mysteries. To je něco, co tady budu muset teďka objevit rychle v těch Helltidech. Myslím si, že by se mi mělo ukázat na mapě, kde to je. No a vidím pěkný prd. Budeme hledat Syndry, ale tady je pro Gift of Protection. Jo, já musím zazoomovat víc. A Jewelry, Protection. Tak, kde to bude? Tady je taky Protection, tady je všude Protection akorát, tak to bude v tom druhém sakra. Tak to bude skvělá šedou, bude rychlejší vyjet na druhou stranu. Mám na to 19 minut, no to není úplně moc, ale taky tady nechci být moc díl, takže je to vlastně jako v pohodě, ale musím jet teda tady skvělá šedou, protože to bude rychlejší na tu druhou stranu. Gifts of Mysteries musím najít, tam protože bylo jenom Jewelry, Protection a ještě něco. A pokud jsou dva Helltidy, tak na tom druhém je právě to, co hledáte. Což právě musím zase zazoomovat. Jewelry, Protection, Weaponry, tak ono to tady jako není, jo. To vypadá, že to tady není. A nebo jsem fakt blbej, že to je jako někde jinde. No, tak. OK, co se nám v tom případě. V tom případě půjde postupně. A je to trošku zvláštní, teda já měl za to, aby se vám na mapě ta velká šera, ta bedna měla ukázat. Půjdu jako směrem sem, třeba v té weaponry, to už je celku asi jedno. A
dopisy tady najdu. Najdu snadno. Je, pardon. Jsem myslel, že jste... Vy jste jiný zvířátka. Tam to chce tuším kolem 70. Se nachytal na klon. Weaponry 125. Jo, ono jich asi bude víc. Ale to není vidět. A není úplně ideální. To je 75 jenom, to je docela v pohodě. Už můžu klidně i otevřít, abych si splnil aspoň ten jeden úkol, ale scháníme teda tu velkou shrine. Možná jako kdybych tady zůstal a hledal dál, tak ji tady někde objevím, jo. Ale je divný prostě, že na té mapě opravdu jako není vidět ta hlavní bedna. To je Jewelry Protection. A nebo jestli je to prostě tím, že tady není vždycky a je to náhodný, taky nevím úplně všechno. No, pro mě jako není problém tady jako zůstat a hledat. A zkusit skutečně jako... Zkusit to skutečně najít. Najít těch syndrů ještě víc. Abych měl jakoby potom i dost zdrojů na to třeba koupit tu lepší bednu. Potřebuju najít nějakou lepší bednu, ale zase to nestane, ne? Kolik mám? 125 bych asi měl být schopný nabrát. Pak se tam vrátit. Ale to teda zvláštní. Ale asi prostě zkrátka nejsou. Ty 123, ještě potřebuju dva kousky. Zkrátka prostě nejsou vždycky stejný ty bedny. Tohle.
Revenant. A tak zkušenosti z toho taky nějaký jsou, koukám. Hello. Druhé kolo. Děkuju. A já si to dojdu tady pro tuhle bednu. Tak, tím jsem splnil aspoň něco. A... nevím, no. Pardon. Jako asi bych byl schopný ještě nabrat nějaký syndry, ale otázka je, jestli bych to... stačilo ještě na tu bednu za těch 75. Musel bych do nějakého eventu. Což bych asi teoreticky i mohl. Tak, level. Stihnul vlastně. Plnit nějaký event, tak by z toho bylo spoustu syndrů. A mě to krásně vyšlo teda na mě. To bylo od nich moc hezký. Tenhle ten event právě, kdybych teďka splnil. Tak bych možná mohl nasbírat dost. Že v těch eventech je vždycky hodně monster u sebe. Slavitou enemies. Nevím, slavy je zase tak těžký. Tak mám času 9 minut, 30. No, tam... ty jo, to se mi nechce tudy. Okolo. Uf, ještě jsem vypil lahvičku, teď jsem dostal... teď jsem dostal sísíčko na poslední chvíli. Od tohohle toho malignanta. A je tady teda nějaký šampionen, co po nás hází tohle to. Přeručkovat a pak tamhle tudy dolů. Tady. Tak a zbývá jeden. Který je tady. Tak. Thank you.
vyčištěno. Já jsem dostal unikátní, říkám ještě jednou, unikátní prsten. Teda amulet. První unikát v sezóně. Teďka na to, abych nazbíral ještě zbytek, mám 72. A tu jewelry by to akorát tak vyšlo právě, ta byla za 75 či něco takového. Samozřejmě, že si vzpomenu, kde to přesně bylo na mapě. Víc, tam to nebude chtít těch 125. Až to bych byl taky ve zbývajícím čase ještě možná schopný nazbírat, ne? A 75, dobrý. Tak. To je všechno. To bylo hodně slabý teda. Nicméně vrátím se do města. Bohužel teda tu Čestkov Mysteries, či jak se to jmenovalo, tak jsem tam neviděl, nenašel. Pokusím se najít možná i nějakých jako zdrojů, jak je to vypadá a jak to najít. Tady jenom teda se podíváme zbytek těch věcí, které jsem tady sebral, tak můžu celkem asi snadno prodat. Damage with skills that swap new weapons. Ne, to je pro Barbara dobrý. Tady máme plus 75 damage. Critical Strike, Core Skill Damage, Dexterita, Rapid Fire has 30% Ricochet, kde já mám ten Ricochet? To je blbé, to je Ricochet, kde já to tam? Mám to tady? Jo, aha. Tohle je jenom 30%, to je úplný minimum, tak to je zbytečný to tady mít. Já jenom přemýšlím, jestli není dobrý si ten meč nebo díku, tak jestli si ji nenechat a neimprintnout to něčím jiným. Tohle to je imprinted. C2, to je taky úplný minimum v podstatě, takže tohle, když bych vyměnil damage to closed enemies. Tady je co? Damage to injured, critical strike damage, tak tady aspoň jako něco. Zavočerování je, ale tahle ta je fakt špatná. Takže tady můžu dát critical chance against injured enemies. To zkusím najít schválně. Pokud jsem ještě tady dneska, bych na to pak nezapomněl. Bych to dal teda sem. Critical strike něco. A to já asi tady mít nebudu podle mě. Co znamenuje? You have critical strike chance against injured enemies. Tady fakt není nic jiného než tohle. A mrknem schválně. No, ono to tady není totiž vůbec v tom, takže to je zase další očarování, který lze jenom teda najít. Jaký jenom je vulnerable, co jenom grant chance for this. Taky by nebylo špatný vengeful aspekt. No nic no, tak to se hold nedá nic dělat, nechám si to v bedně zatím, že by to byl předmět, který by se asi dal ještě použít. Teď prodám akorát nesmysly.
No a podíváme se, co jsme sebrali za amulet. Unikátní amulet. Word of Hakan. Hakanovo slovo. Let the target skin of Caldemon be sealed. That is proud of all standing fiercely defend. The rest of Kajistan may suffer this plague, but city and my people will not. Proclamation of Hakan. OK. Cooldown reduction, ultimate skill damage, critical strike, damage with imbued skills. Plus 2 ranks of all imbuement skills. Your rain of arrows is always imbued with all imbuements and at once. Wow. To je hodně zajímavý, že vlastně tady ještě tak musím jako najít, kde to je. Paráž, počkejte, rain, to bude tady někde, ta ultimátka, ne? Tady, Rain of Arrows. Že Rain of Arrows má vždycky na sobě všechny imbuementy, všechny 3 imbuementy. To je docela hustý teda. Já nevím, jestli je to dobrý, že jo? To je ten problém. No, že bych vlastně musel vyměnit ty skilly zase. Aha, mi samozřejmě nechce. Ta death trapka je na můj vkus až příliš dobrá, ale jako tohle unikátní očarování je dobrý. To zase netvrdím, že ne. Jo, máte tam plus 2 all imbuements, takže když si otevřete i ty pasivky na těch imbuementem, nemusíte vlastně dávat asi úplně všechny 3, ale jako bylo by to dobrý. Neříkám, že ne. Vemte si, že bych já vlastně mohl, byste měnili ten build, jo, překopat ten build, tak vy byste vlastně vymaxovali všechny ty imbuementy, ty pasivky některý možná kolem toho a soustředili byste se třeba na tom ultimátku. Jo, a to by bylo úplně extrémní, protože vlastně každá ta ultimátka díky tomuhle tomu unikátnímu amuletu by byla imbuenutá úplně všema těma imbuementama najednou, takže ten damage by byl úplně masakrální. To by bylo jako mega. Hlavně proti bossům by to bylo strašně silný. Protože toho bose byste vlastně mohli fokusnout jako single target. A to by byl úplně extrémní damage. Bylo by zajímavý to zkusit, ale musel bych kvůli tomu překopat celý ten build. A to se mi teda rozhodně nechce. To už bych si možná radši udělal novou postavu. Ale tak to je no, ale první konečně i unikátní teda předmět ve hře jsem našel. Zajímavý, uvidíme jak to bude dál, pro dnešek je to všechno, byl to teda hodně dlouhý dneska, takový macatej kousíček trošičku, ale zase jsem se dostal po poměrně slušnej kus dál a uvidíme teda co bude příště. Já se pokusím najít ty věci kolem Helltideů a příště si teda projdu ty Wrathful srdíčka, abych věděl, co z toho lze nebo nelze ještě použít, abych to tam trošičku vyfiltroval do té bedny. A pak se vrhneme dál zase směrem teda k tomu Seasonal Journey. Mám 7 z 11, potřebuju ještě 2 aspoň splnit. Pak se uvidí dál, jo, tady to vidíte, Tortured Gift of Mysteries, to se musím podívat, jako jak se to nachází. Ty Nightmare Sigily potom teda budu muset taky udělat, ale to přijde asi s levelem, takže půjdeme dál na rank 4, takže Nightmare Dungeony příště a uvidíme ten Helltide, když se někde objeví. A to bude asi zatím všechno. Takže pro dnešek je ještě jednou, přátelé, vše, já vám děkuji za pozornost, uvidím se s váma, doufám, zase za pár dní. Do té doby se mějte krásně, nezapomeňte někomu říct, že ho máte rádi a já se tady na vás zase budu těšit. Tak ahoj.